Zabráním požáru. Příběh, který vám teď vyprávím, se odehrál v roce 2015. A to u jednoho kámoše v Jihlavě. Právě u něho doma jsem zabránil pořádnému průšvihu. Víte, abyste chápali, můj kamarád Roman, který už jsem v knize taky zmiňoval, byl tak trochu hračička a furt si s něčím hrál, třeba se sirkama. A to už se dostáváme k jádru příběhu. Ten s prominutím pitomec si hrál se sirkama a jelikož byl pod vlivem alkoholu, tak si ani nevšiml, že od sirky chytl závěs na okně. A jelikož já v tu chvíli už spal, tak jsem mu to nemohl říct. Ještě, že mě během spaní probrala potřeba si dojít na záchod. A všiml jsem si tak, že hoří závěs a zabránil tak případnému požáru.